Takže dobré odpoledne, dámy a pánové. Vidíte, nejsem teda Radek Dušek, jmenuji se Tereza Ubrechtová a pan doktor Dušek vlastně do tohohle naskočil úplně od začátku s naším vedoucím katedry, docentem Hradeckým. Já jsem se přidala až záhy, protože na katedře jako zaměstnanec působím velmi krátce, nicméně už řadu těch prací jsem oponovala, to znamená, pan doktor Dušek vás všechny pozdravuje, mu líto, že zde nemůže být, takže já se zkusím vlastně to naše zapojení do tohoto projektu odprezentovat sama. Tak, ještě jednou teda přicházím z pracoviště katedry fyzické geografie a geoekologie v Ostravě, kde studují tři odbory. Jedná se o odbor ochrany a tvorby krajiny, dále jsou to fyzičtí geografové, environmentální modeláři nebo environmentální geografové. Celkem se jedná zhruba o 500 studentů. Na naší katedře každoročně se píše zhruba 150 závěrečných diplomových prací, bakalářských prací. To znamená, máme neuvěřitelné množství lidských zdrojů a proto jakoby, aktivity typu Arniky, že přijde a pokusí se našim studentům nabídnout takové zadání diplomových či bakalářských prací, které k něčemu jsou, mě to hrozně moc těší a jsem ráda, že se vlastně do toho projektu naši studenti aktivně zapojili. Naším úkolem bylo přistoupit k mapování alejí jak z toho teoretického hlediska, to znamená prověřit stávající metodiku, která je, tak k němu přistoupit i z toho hlediska praktického, to znamená to, co my si teoreticky nadefinujeme, tak si zkusit i v praxi zmapovat. Pro nás byla výchozí metodika pana Hendricha z Vukozu z výzkumného ústavu Silva Tarusy a pana Létala z Univerzity Palackého v Olomouci, kteří tu metodiku vlastně sestavili v roce 2010, je i přístupná vlastně na webových stránkách, na informačním systému ALEI, kde vlastně můžete vidět jednotlivé parametry a vlastně nějaké charakteristiky, jak ty dané parametry ALEI mapovat. To znamená, my jsme si vzali tuto metodiku a teoreticky, ještě bez té možnosti ověřit v praxi, jsme se nad ní zamysleli. Zjistili jsme, že opravdu všechny ty parametry jsou víceméně detailně propracovány, k žádnému nějakému výraznějšímu konfliktu jsme nedošli. Nicméně jsme zjistili, že některé parametry tam chybí. Naší jako takovou premisou, naší nějakou hypotézou bylo, že by bylo fajn sledovat, jestli ty obce jsou v intravilánech či extravilánech, protože samozřejmě i ten přístup potom k alejím, které jsou v intravilánu či extravilánu, bude určitě odlišný. Dále jsme konstatovali, že by bylo dobré zjišťovat, v jaké nadmořské výšce se například ty aleje vyskytují, plus také samozřejmě sledovat třeba faunu, protože některé vlastně v otevřené krajině, víte, když budete mít zemědělskou krajinu, kde je jediným vlastně zeleným prvkem nějaká alej, tak můžeme předpokládat, že ekologická funkce těchto prvků bude mnohem vyšší než alejí, kde v blízkosti třeba můžete vidět nějaké další stromové porosty. Dále ale k čemu jsme došli, jsme zjistili, že opravdu velkým problémem je, že v té metodice Hendricha Létala nejsou vlastně prvky, které by podporovaly budoucí vznik databáze. To znamená nějaké jakoby popisné prvky, identifikační čísla jednotlivých alejí a také samozřejmě datum samotného mapování, tak abyste mohli zajistit a zjistit třeba vývoj toho prvku do budoucna. To znamená, my jsme metodiku upravili a stanovali jsme úplně šílených 50 kritérií. 50 kritérií, které by se u každé z těch alejí a stromořadí měly zjišťovat. To znamená, vyvodili jsme takový jakoby obecný závěr, že to mapování vlastně stromořadí i alejí je neuvěřitelně komplexní, časově náročná, finančně náročná aktivita, pokud nemáte zrovna studenty z Ostravské univerzity. Čímž pádem to, co je opravdu důležité, než začnete mapovat nějaké tyhle krajinné prvky, je nutné znát účel. Pro koho, z jakého důvodu vlastně to mapování děláte. Podle toho potom můžete jakoby ta kritéria seškrtat, protože 50 kritérií, dámy a pánové, je to opravdu hrozně moc. Já tady trošičku ve dvou slajdech akorát rozeberu právě ty problematické oblasti. Jak už se týká vlastně
toho, pro koho vlastně zpracováváte to mapování, tak záleží i právě z hlediska správce toho databáze nadefinovat teda prvky, které jsou pro vás důležité. Pokud já budu dělat osvětu, tak mě budou zajímat asi ideálně takové populární charakteristiky, jako stáří, aleje, jejich výška, já nevím, dominantní prvky. Ale pokud budete správce komunikací, tak zase budete potřebovat znát jiné informace. Než krásnou fotku té aleje, asi spíš budete potřebovat znát, jak blízko je třeba ta alej komunikaci, v jakém sponu ty stromy jsou a podobně, kde je třeba úroveň té koruny. Změna parametrů v průběhu roku. Ať už se to týče nějakých průměrných hodnot, kde vám mohou i vyskakovat třeba extrémy tím, jak zjistíte průměrnou velikost kmene, když tam máte jakoby různorodé stromy, nebo prostě velikost, nebo průměrnou velikost, výšku těch jednotlivých stromů v áli, tam je nutné právě odfiltrovat tady ty extrémní hodnoty. Dále jsme zjistili, že jsou nějaké parametry, s kterými se nám, které se zjišťují trošku hůře, než jenom klasické změření. To jsou třeba nějaké historické informace. Samozřejmě zjistit třeba historii stáří, ale jí není až tak náročné, pokud děláte jednu, dvě, ale pokud jí budete dělat 500 nebo 1000, tak je to neuvěřitelně časově náročné a ty informace se hůře získávají. No a samozřejmě s tím zase znova, když se vracím k tomu účelu toho mapování, tak s tím je spojená právě ta detailnost, do jakého až detailu chcete v tom mapování jít. No a další vlastně problémy, které jsme viděli, jsou pak v samotném tom vedení databáze. Ať už zase nadefinovat, kdo s těmi prvky bude pracovat, kdo si vlastně data bude prohlížet, v jakém prohlížeči, to znamená, jaké softwarové, hardwarové vybavení budete potřebovat, až po detaily typu, jaké třeba souřadnicové systémy budou použity a tak dále. To znamená, tohle byla naše teorie, tak jsme si řekli fajn, hezky jsme se to nadefinovali a teď se vrhněme do terénu. Podívejme se, uvěřme si tu metodiku, a jak vlastně bude fungovat. A naše první vlastně diplomantka Simona Machalová si zvolila takové malé testovací území o velikosti asi 51 km čtverečních poblíž obce Studenka, kde zelenou barvou vidíte vymapovány aleje, říkám, jo, červenou barvou aleje, pardon, zelenou barvou stromořadí. Takže na tady těch prvcích ona si vyzkoušela tu naší metodiku. A došla tedy k závěru, že první no vlastně to naše zjištění navazuje na mapování v Olomouckém kraji, kdy my jsme vlastně nepředpokládali, že dojde k takovým rozdílům, kde v rámci celého Olomouckého kraje zmapovali 113 prvků. A my se teda nechceme vychloubat, ale trošku se teda pochlubíme, protože my třeba v rámci, teďka máme data k polovině Moravskoslezského kraje, tak tam jsme vymapovali téměř 500 těch prvků. To znamená, že vlastně v tom Olomouci evidentně zvolili nějaké kritérium pro výběr alejí. Pro nás tím kritériem bylo jenom jakoby definice alejí či stromořadí 10 prvků. A v tom Olomouckém kraji evidentně použili nějaké kritérium, které ale nám nebylo jakoby známo, podle čeho se rozhodli, že některé prvky mapovat budou, některé nebudou. My teda jsme mapovali veškeré ty prvky stromořadí i těch alejí. Narazili jsme teda na další ty problematické oblasti, nejenom ty, které jsem zmínila v té teoretické části, ale narazili jsme ještě na další problémy. S tím souvisí například určování druhů, že třeba v zimě, v zimním nebo podzimním období už musíte mít specialistu, který dokáže třeba určit přesně jakoby druh a rod. Naši bakaláři většinou si s tímhle s tím nevěděli úplně moc rady. Určili, já nevím, čeleť, ale už konkrétně třeba druhy nebo nějaké variety, pakliže jsou žádány, tak na to už byli chudáci krátcí. Stejně tak posuzování zdravotního stavu. Asi by bylo zase potřeba v té databázi stanovit nějaká další jakoby popisná kritéria, v čem je ten zdravotní stav špatný, jak se projevuje, čím je například způsoben. Tak, a ano, opět se nám potvrdil náš klasický a stále omílený závěr, je nutné stanovit a prostě účel.
Od té doby, co spolupracujeme tedy s Arnikou, Arnika přišla vlastně ve spolupráci s německým partnerem, nám nabídli k ukázce právě německou metodiku, která je opravdu velmi detailní. My jsme letos měli i, nebo nejen, že my jsme vlastně s panem docentem Hradeckým byli účastní na Rujáně, kde jsme vlastně viděli aleje, v praxi jsou opravdu nádherné aleje a všem vám doporučuji jet se na Rujánu podívat. Tak také nás vlastně letos navštívil pan profesor Peters z Německa, který přišel s jejich velmi, velmi detailní metodikou mapování alejí plus ještě s nástěnem vlastně databáze, který já vám ukážu. Takže naším cílem teďka bude dál jakoby prohloubit tu metodiku a domapovat už celý ten Moravskoslezský kraj. V zadání toho projektu od Arniky byla právě spíš popularizace osvěta, co se týče alejí, to znamená, my jsme se zaměřili na tady tu charakteristiku nebo na tuhle funkci té databázy. To znamená, veškeré ty prvky jsou doprovázeny velmi bohatou fotodokumentací, prvky jsou zaznačeny nejen v mapě, ale ty parametry třeba už nejdou dál do hloubky, co se týče třeba vlastníka, parcely, jo, nebo vzdálenosti třeba těch stromů od komunikace, protože to si myslíme, že z hlediska popularizace a osvěty je třeba údaj, který není asi tím stěžejním. Nicméně, když zase by měla ta databáze fungovat nebo sloužit i právě pro správce komunikací, tak je určitě potřeba tady ta data doplnit. Tak, jak jsem říkala, teda my jsme mapovali veškeré prvky, kromě prvků v lesních komplexích, do lesních komplexů jsme nešli a nešli jsme ani na soukromé oplacené pozemky, takže tam jsme samozřejmě aleje nesledovali. A tady máte akorát na tomhle slajdu teda nějaké tři základní skupiny atributů, které jsme zjišťovali a které jsme sbírali pro každý ten mapovaný prvek, to znamená aleje či stromořadí. Ať už jsou to ty první nějaké mapové podklady, které můžete prostě zjistit i třeba až následně, vyčíst je z mapy, tak především pro nás byla důležitá ta skupina terénního mapování a metadat toho prvku. Je to jenom výběr, jedná se jenom o průřez těch nejdůležitějších atributů. To znamená, samozřejmě v terénní datování nás zajímalo, o jaké druhy dřevin se jedná, jaká je jejich průměrná výška, průběrný obod kmene, o jaký typ, jestli je to vlastně vůbec álej, teda nebo stromořadí, jaký je tam třeba rozpon těch řad a tak dále. Co se týče těch metadat, samozřejmě naši studenti zaměřovali v terénu ty prvky pomocí GPS souřadnic, to znamená každý ten prvek získal své specifické číslo, které bylo následně propojováno i s tou fotodokumentací, případně názvem prvku. Tak, jak jsme na tom? Jsme na tom celkem dobře. Tady máte mapku vlastně, co je tedy zmapováno a co ještě nám chybí. Zmapováno nebo odevzdáno, schváleno jsou práce Třinecka, Frýdecko, Místecka a Novojičínská. Jinak nyní se dodělává vlastně a do konce tohoto roku už bude hotovo i Bruntálsko, Opavsko a Ostravsko, takže nám chybí už vlastně jenom ten maličký cípek na Ostravsku, který se domapuje vlastně Osoblažsko a Rýmařovsko. Tady akorát nějaká teda základní charakteristika, takový ty naši top nej, co se nám podařilo zjistit. Velmi zajímavá je hustota. Já pocházím z Vysočiny, takže pro mě aleje jsou věcí naprosto běžnou a docela mě překvapilo, že v Moravskoslezském kraji máme co na 2 km² jednu nějakou alej, po případě stromořadí, což si myslím, že je docela pěkná hustota nebo vysoká hustota, kde nejdelší prvek, který se nám podařilo vymapovat, byla přes 2 km dlouhá jabloňová alej v sedlišti. A potom a největší četnost stromů 319 smrků, což je zrovna jakoby taková asi neúplně typická alejový strom v Pálkovicích. Nejvyšší strom měl 29 metrů, jednalo se o topolové stromořadí v Ostrůvkách, naopak nejnižší 80 cm, to byla nově založená, pochopitelně nově založená alej. A největší průměrný obod kmene asi nepřekvapí lipová alej v řece. Co je docela zajímavé, převládající druhy. Jelikož jsme Moravskoslezský kraj, tak dominantně se zde podílela švestka a až na druhém místě byl náš národní strom, lípa srčita. Tak, zde jsou nějaká souhrná teda data z těch prací, které již byly odevzdány, to znamená, nejedná se ani o polovinu ještě Moravskoslezského kraje, čkoliv ta data teda dnes už jsou, ale nemám úplně aktuální informace od těch studentů. To znamená, na méně než polovině vlastně Moravskoslezského kraje jsme vymapovali 438 alejí a stromořadí,
jejich rozloha na rozloze 943 km čtverečních. Celkem teda se jedná o 93 km álejí a stromořadí s celkovým počtem stromů necelých 13 tisíc. Takže myslím, že můžeme naše studenty určitě pochválit. Tady budou jenom ukázky nějakých jejich výstupů. Na Frýdecku Místecku náš kolega Šupák v roce 2014 teda zmapoval 31 alejí, 181 stromořadí. Má velmi pěkné fotky, takže jeho fotodokumentace je opravdu hezká. Další tady máte příklad mapování z Novojičínska, kde bylo zmapováno 38 alejí a 102 stromořadí. Potom tady nás vlastně jenom jakoby ukázka ze Třinecka. Tady mám špatný údaj, nejedná se o 186 prvků, ale jenom 86 prvků, kde to nemáme rozlišeno na aleje a stromořadí. Nicméně tady máte ukázku třeba databáze, jak vypadají, vlastně, jak jsou pak sestavovány ty databáze. Naši studenti, když objevili nějakou alej, která byla opravdu ve špatném zdravotním stavu, tak ji vlastně zanesli do svých diplomových prací, dali tam právě návrhy, opatření, popsali nějak obšírněji právě zdravotní stav a vlastně popsali teda, jakým způsobem by měla alej být obnovena. Tak, a co dál? Já už jsem to teda naznačila, my primárně domapujeme už Moravskoslezský kraj, což vlastně v tuto chvíli můžu říct, že máme víceméně splněno. Musíme vlastně tu databázi dohodnout se na propojení databází, zveřejnění těch našich výsledků a rádi bychom právě využili i něco z toho německého přístupu, nějakým způsobem vlastně zpřesnili tu metodiku, kterou jsme ověřovali. A jak jsem slipovala na závěr, poslední dva slajdy, tam mi uteklo na druhý řádek jméno pana profesora Petrse, od něho jsem převzala vlastně tady ten slide, kde Německo, a to je ta stará prezentace, nám se nepodařilo tam dát tu novou prezentaci, nevadí, kdy vlastně ty Němci rozlišují nějaká čtyři vlastně kritéria, zásadní kritéria pro vlastně hodnocení kvality těch alejí a dále rozčlení na další subkritéria. Ta kritéria se vlastně týkají stavu vlastně celkově stavu té aleje, její ekologické hodnoty, rekreační hodnoty a kulturní hodnoty. Pak když si vlastně najdete do té databáze, tak vlastně vám vyjede takový velmi praktický vlastně návod takového semaforu, kde červená vám označuje, které kritérium je vlastně ve velmi špatném stavu. Žlutá, kde ten stav je prostě průměrný a zelená vám označí potom vlastně hodnoty té aleje, které jsou nějakým způsobem výjimečné. To znamená, velmi snadno se podíváte do mapy a u tohohle konkrétního prvku zjistíte, že zdravotní stav, to je to Z-ko, ta červená, je nějakým způsobem nedostačující. Ekologická hodnota daného prvku je jen průměrná, to znamená, je tam prostor pro zlepšení ekologické hodnoty. Nicméně velmi, velmi vysoká je právě ta rekreační a kulturní funkce této aleje. To znamená, touhle cestou bychom chtěli jít a nějakým způsobem tu databázi takhle nějak rozšířit s tím, že okamžitě mám tam i vyjede vlastně jméno té aleje a fotka, která tu alej dokumentuje. Takže já moc krát děkuju Arnice, děkuju našim studentům, kteří se zhostili tohohle úkolu, myslím, že velmi detailně. Děkuji vám všem za pozornost a budu se těšit, že alejím a stromořadí se blízká na lepší časy. Děkuju. Tak díky, Terezo, za, myslím si, velice zajímavý příspěvek.